I am in Middlesex Street. Let's find number 36. Tak jsme tady. Vypadá to tady v celkem mlhavě. Je to vlastně taková velká tržnice, že jo? Spousta stánků, ovšem teda v příšerní kvalitě. Lidi tady prodávají různé věci, květiny, tyhle ty jenom žebraj, tyhle ty točí klikou, no. Dobrá, pokusíme se teda najít dům toho našeho Josefa Lévyho. To by mělo být tohle. Ne. Asi jsem si splet číslo popisné. Taky ne. Rucinále, já si nepamatuju, co jsme to tam vlastně, tady to někde bude. Middlesex Street 36, aha. Jasně. Tak to bude tamhle. To je 37, 35, tak to by snad mělo být někde mezi tím, ne? Krucinál. Jo, tamhle to je, naproti, aha. Hello, sir. What do you want? Hello, ma'am. I would like to speak with Mr. Levy. Do you know if he's in? I am Mrs. Levy, his wife. He's not arrived yet. Do you know when he'll be in? No idea. You know, he works at the butcher's and helps at the slaughterhouse. It often happens that he doesn't come in until early morning and then leaves right away. Well, listen, as soon as your husband Joseph returns, tell him that... My husband isn't called Joseph. You aren't the wife of Joseph Haim Levy? No, of course not. I'm the wife of Jacob Levy. Mr. Haim Levy used to live here with his parents, but he moved. Mommy, who is the man that you are talking to? But this poor child has syphilis. He carries the mark on his face. Leave us, children. Go back inside with your brothers and sisters. Yes, mother. As I was saying, Mr. Haim Levy doesn't live here. He works in a butcher's near Aldgate, but I don't know exactly where. But if you find him, he will surely live next door. Butchers always live near their work. Could you possibly give him a message on my behalf? I don't see him often, and... Well, even though we know him, we aren't on friendly terms, you see? Is he bothering you, Mommy? No, Simon, not at all. It's a handsome boy you have. It's strange that he has light hair. He takes after his father. Strong, with light hair. Wait, he sounds familiar to me. A man of about 50 years old, very big, at least 6 feet tall, and left-handed, correct? You are mistaken yet again. My husband is only 32 years old, no taller than 5'3", and he's right-handed. Obviously, there are many Levys in the area. I will leave you, and I pray that you'll excuse the disturbance. Perhaps we will have the pleasure of meeting again. Farewell, ma'am. Goodbye, sir. Daddy! I must return to Baker Street. Let's go to Baker Street. Mám pocit, že jsme na to kápli. Přátelé, ten chlap, který tam přišel, to byl on. Well, Watson, not looking so good. Whose fault is that, Holmes? If you hadn't shown me your masterpiece in clay... Some actions have much larger repercussions than would be assumed at first glance. Listen, Watson, in a few minutes I will leave Baker Street in order to meet Jack the Ripper and put an end to his crimes. Beforehand, I want to go over all our discoveries to assure myself that everything is clear. Jack the Ripper? You know the identity of Jack the Ripper? Without a shadow of a doubt, Watson, and I assure you that we are in possession of all the elements required to determine who Jack the Ripper is. Would you like to do this work with me?
Well, we are still missing certain information in order to finish this investigation, Watson. Tak jo. Je tady spousta závěrů, které jsme došli během prozkumávání všech těch mrtvol, teda přesně těch čtyř. Tu pátou mrtvolu, tam jsme žádný ohledání těla neprováděli, ono by to asi ani nebylo moc možný, že jo? Ale i tak nějak v průběhu toho našeho pátrání jsme získali celou řadu dalších stop, takže celkově nám celý tenhle ten případ zabírá hned 5 stran. A teď je teda nejvyšší čas dovíst naši dedukci do zdárného konce. Máme tady spoustu už zjištěných informací, spoustu faktů a my k ním teďka doplníme ty, který máme tady a vyvodíme z nich nějaký další závěry. Takže na základě toho, že víme, že Annie Chipmanová držela útržek obálky a Catherine Edouwesová měla v ruce náprstek, můžeme usoudit, že Jack Rozpadovač nabídl svým obětem dárek. To asi ne. Ale víme, že Jack Rozpadovač odvrátil jejich pozornost a pak na ně zaútočil. Z toho můžeme teda v souvislosti s tímhle, že vrah je bezcitný, že k vraždě došlo na místě nálezu těla, že Annie Chipmanová byla částečně uškrcená a potom podříznuta, můžeme z toho vyvodit závěry ty, že Whitechapelský zabiják své oběti vydíral ne, ale že postupoval víceméně stejně. Stále stejně. Z toho teda vytvoříme závěr, že Polly Nicholsovou a Annie Chipmanovou zabil stejný muž. Přidáme k tomu věci, které jsme získali během našeho pátrání. Informace. Víme, že Mary Jane Kellyová, to je ta poslední oběť, měla hrdlo proříznutá stejným způsobem jako ostatní oběti. Taky víme, že Whitechapelský zabiják měl dost času, aby zavraždil jak Liz Strideovou, tak Catherine Edouwesovou. To byla ta dvojnásobná vražda během jednoho večera. Takže, společně s dalšíma věcma můžeme dospět k závěru, že Liz Strideovou a Catherine Edouwesovou zabil stejný pachatel, stejný muž. Tím pádem víme, že Jack Rozparovač je vysoký muž, to ani nemusíme vědět, ale víme, že má velkou fyzickou sílu. Tudíž Jack Rozparovač je bez nejmenší pochybnosti vrahem jak Polly Nicholsové, tak Annie Chipmanové, Liz Strideové, Catherine Edouwesové i Mary Jane Kellyové. Plus navíc víme, že pravděpodobně předtím ještě zavraždil tu Martu Tabramovou. Pojďme dál. Víme, že v případech Polly Nicholsové a těch dalších používal náš vrah stejný muž. A taky víme, že vrah Mary Jane Kellyové, to byla ta poslední, ta rozdrcená nebo rozkuchaná na kusy, že se vyzná v anatomii. Když to teda dáme dohromady, ty naše znalosti, které máme, víme totiž, že se tak nějak vyznal v anatomii, že to prokázaly i ty ostatní vraždy. Velice často. Víme tedy, že Whitechapelský zabiják je anebo kdysi býval řezníkem. Jdeme na stránku 3. Víme, že v Londýně nedochází k obchodování s lidskými orgány. Tahle ta naše stopa nás nakonec zavedla do slepého kouta. Víme, že srdce Mary Jane Kellyové bylo odstraněno stejným způsobem jako v případě ostatních vražd. Na základě toho a situace, kdy víme, že Jack Rozpadovač odejmul dělohu Annie Chipmanové a ledvinu a dělohu Catherine Edouwesové, můžeme tedy dospět k závěru, že Jack Rozpadovač odejmul vnitřní orgány, když k tomu měl příležitost. Taky víme, že plíce Mary Jane Kellyové byly probodnuty. A že řada z vnitřních orgánů Mary Jane Kellyové byla odejmuta. Takže společně s tím, že jsme zjistili, že v plících a játrech Catherine Edouwesové jsou řezné rány,
Víme, že vrah pravděpodobně chtěl prověřit zdravotní stav svých obětí, nebo že by to bylo kvůli tomu, že váhal, které orgány odejmout. Spíš to bude tím zdravotním stavem. Prostě si tak nějak testoval, jak na tom jsou orgány, který za normálních okolností postihuje syfilis. Jdeme na stránku 4. Tady víme, že vrah Annie Chipmanovou prohledal a Catherine Edouvesovou taky. Z toho můžeme tedy utvrdit závěr, že vrah hledal peníze nebo nějaký cenosti. Většinou ale nic nenašel. Víme ale, že prsten Annie Chipmanové sice vzal, ale že neměli žádnou velkou hodnotu. Proč je teda bral? V každém případě Whitechapelský zabiják je pravděpodobně hodně chudej. Je možný, že v té tmě, když ty prsteny tahali z ruky, že ještě nevěděl, že jsou tak mizerný, že to je jenom nějaký ubohý mosas. Prostě to v té tmě nepoznal, ale radši si je zkrátka vzal sebou, protože jeden nikdy neví. Taky víme, že rány na krku Catherine Edouvesové prozrazují, že vrah je pravák. Tohle jsme opravdu hodně dlouho probírali, jestli je to levák nebo pravák, ale víceméně už víme, že pravák. Jednoznačně. Tak a jdeme na poslední stranu. Víme, že syfilis deformuje tvář pacienta. Že Whitechapelský zabiják zanechal vzkaz, který obvinuje Židy z Gulston Street. A taky jsme našli kus zástěry Catherine Edouvesové, který byl nalezen na Gulston Street právě poblíž toho antižidovského nápisu. Z toho teda můžeme usoudit, že Jack Rozparovač se snažil obvinit někoho, kdo bydlí na Gulston Street, nebo že má nějaký nevřízený účty s židovskou komunitou, a nebo že chce svést policii na falešnou stopu. No na základě toho, jak to tady bylo podaný, bych to teda viděl na to, že má nějaký nevřízený účty s komunitou místních židů. Dále taky víme, že Mary Jane Kellyová byla brutálně zohavená. Když to dáme dohromady s tím syfilisem a situací, že i tělo Catherine Edouvesové bylo taky dost brutálně zohaveno, tak můžeme tak nějak dospět k závěru, že Jack Rozparovač se snažil vytvořit na svých posledních obětech dojem působení syfilisu. Ano, ano. Tím pádem Jack Rozparovač chce, abychom ho srovnávali se smrtelnou nemocí. Ne, to si nemyslím. Ale Jack Rozparovač bez pochyby se potýkal se syflitidou. Perfect, Watson. Let's determine who Jack the Ripper is, Watson. Tak. Drahý Watsone, přejdeme k dalšímu kroku. Thus, we have 5 suspects. Let's add the elements that correspond to each of them. Tady máme našich 5 podezřelých. Doktor Francis Tumblety, děsná vrůda, šílenec, psychopat, sběratel orgánů, fuj. James Hardiman, prodavač kočičího žrádla, chudák, ale dost možná i zločinec. Walter Sickert, ten malíř, který se rozvaloval v těch nevěstincích, ztratil tam hůl a potom urychleně odcestoval pryč. Jakob Lévy, ano. Až podezřelý číslo 1. A Abraham Solomonovič, který mu zavřeli ten jeho Zverimex a který dřív dělal právě řezníka. Tak, víme, že Jack Rozparovač se potýkal se syflitidou. Což ovšem platí jak na Hardimana, tak na Jakoba Lévyho. A nikoho jiného pravděpodobně ne. Whitechapelský zabiják je chudý. To by odpovídalo na Jamesa Hardimana.
dále na Jakuba Lévyho. A teď nevím, jak je na tom s prachama tady Abraham. Ale taky. Francis ne, ten prachu bude mít dost. Dále. Whitechapelský zabiják je, anebo kdysi byl řezníkem. Tak, to je rozhodně Hardiman, rozhodně Lévy, rozhodně Abraham. Jack Rozporovač má nevyřízené účty s židovskou komunitou. To bez pochyby platí na Lévyho. Jestli Abraham, to... Spíš, ale jo. Pravděpodobně ano. Jack Rozporovač má velkou fyzickou sílu. To by mohlo platit na Tumbletyho. Na Lévyho. Co tu máme dál? Prach má světlé vlasy a knír. Jedině jako plévy. Prach je vysoký 1 metr a 60 cm. Bez pochyby jako plévy. Jack Rozporovač bydlí ve čtvrti Aldgate. To platí na Hardimana, ne? Aha, to jsem myslel, že tam bydlí. Tak rozhodně ale jako plévy a teď nevím, jestli Abraham. Abraham taky ne, tak. Tak jenom jako plévy. Prach byl oblečen jako dělník. Lévy. Bez pochyby. Mohl by to být někdo jiný? Jo. Hardiman taky chodí v takovém ošuntělém oblečení. Každopádně, podle toho, co nám z toho vzešlo, je naprosto jasná jedna věc. Jack Rozporovač je tenhle chlap. And there you go, Watson. Jacob Lévy, Jack the Ripper. Fantastic, Holmes. And terrifying. But some aspects of this case are still unclear, at least for me. For example, Watson? Why does the man only kill prostitutes? The man kills prostitutes because he blames them for the misery of his life. He must have frequented them assiduously, and during these nocturnal visits, he contracted syphilis, which he passed on to his spouse, and via her, at least one of his children. He is an angry man in despair following a mistake that cannot be fixed. Why does he only kill such miserable prostitutes? He never had the means to afford prostitutes of higher standing than Nichols, Chapman, and the others. At one point in his life, he was forced to steal to make ends meet. This indiscretion cost him dearly. He was imprisoned and exiled from his community. He had frequented low-class prostitutes. Thus, it was they who infected him, and they who must pay. But why did he remove the organs? To take vengeance on his own community, which rejected him and had more success than he. He is a man who bore the burden of a sinister reputation, that of a thief and a madman, because of his internment. So he took his vengeance in the most cowardly and horrific manner imaginable. He rubbed his knife on the uterus of a sick prostitute before using it. He passed Edow's kidney off as a veal kidney. Why did he disfigure the faces of the last two victims? Revenge yet again, Watson. This is what you did to my child. You will suffer the same fate. And the piece of apron and the message at Goulston Street? The only reason to have placed the piece of apron, incriminating the message and attracting attention towards himself, is that the people that Lévy holds responsible for his arrest live in this building. The butcher's where he committed the theft is found in Goulston Street, and the majority of the butchers who denounced him surely live close to their workplaces. But finally, Holmes, why didn't his wife or anyone else notice anything? His wife has many children and must be very busy. The man is a butcher, which must facilitate things when one is questioned by the police in the street and must justify the bloodstains on oneself. Furthermore, butchers often work during the night as the meat must be sold fresh each morning. His nocturnal absences were easily justifiable. Finally, he works in the butchers or slaughterhouses. Nothing could be more simple than slipping a kidney in here and using a knife soiled with human blood there. This story is frightful, Holmes.
Indeed, Watson. Lies, infidelity, venereal disease, murder, mutilation, and finally cannibalism. A complete anthology of what humans at their most vile are capable. Let's go at once to Whitechapel and put this madman where he can do no more harm, Holmes. Let's, Watson. Ano. Pojďme to skoncovat. S Jackem rozparovačem. Jednou, provždy, naposledy. Máme tady víceméně závěrečné shrnutí Jacka rozparovače. Koukám, je to teda poměrně dlouhý, ale projdeme si to. Baker Street, 9. listopadu 1888. Za několik minut odejdu s Watsonem z Baker Street, abych se setkal s Jackem rozparovačem a učinil přítrž jeho řádění. Izáka jsem již informoval. V mém vyšetřování už není žádných nejasností, všechny otázky byly zodpovězeny, což mi umožňuje bez nejmenší pohybnosti určit, kdo je Jack rozparovač. Proč tento muž zabíjí právě prostitutky? Činí je zodpovědné za neštěstí, které ho potkalo. Pravděpodobně byl před svatbou a během mnoha těhotenství své ženy jejich častým zákazníkem. V průběhu těchto placených návštěv se nakazil syfilisem, kterým pak nakazil svou ženou a který se nakonec přenesl alespoň na jedno z jeho dětí. Paní Levyové se zdá být praktická a energická žena. Vzhledem k okolnostem musela ke svému manželovi cítit skutečně hluboký odpor. Nedivil bych se, kdyby s ním od té doby ukončila všechny intimní styky. Nemoc byla na jejím dítěti viditelná na první pohled. Levyovi museli trpět pocitem velké veřejné hanby. Pokud tento muž své dítě miluje, pak si je velmi dobře vědom toho, jak syfilis výrazně zkrátí jeho život. Hromadí se v něm zlost, je zoufalý z toho, že udělal chybu, o které moc dobře ví, že ji nemůže už nikdy napravit. Proto musí platit ty, které ho svedli, ty, které ho odvedli od manželského lóže a které na něj přenesli svou odpornou nemoc. Proč tak ošklivé prostitutky? Paní Levyové mi řekly, že její manžel tvrdě pracuje v řeznictví a na jatkách. Alespoň tak jí to říkal. Když muž stráví noc s prostitutkou, ať už ji chce mít jako muž nebo jako vrah, není v práci. Domnívám se, že svého času si tento muž vydělával slušné peníze, ale přestali dostačovat potřebám jeho neustále se rozrůstající rodiny a jeho nočním toulkám. Nikdy neměl dostatek peněz na lepší prostitutky, než byla Nicholsová, Čepemenová a ostatní. Kdysi byl dokonce přinucen krást, aby pokryl své životní náklady. To se mu však draze nevyplatilo. Byl Židem, který okradl druhého Žida. Byl uvězněn a vyobcován z komunity. Když byl propuštěn na svobodu, muselo být pro něj velmi těžké najít práci. Byl nucen vzít za vděk i špatně placeným místem. Vždy užíval služeb prostitutek nejnižší třídy. Ty ho tedy museli nakazit a proto ty musí platit. Navíc, když bude útočit na nejnižší prostitutky, bude mít dobrou šanci, že objeví ženu nakaženou syfilisem. Ženu, jejíž krev a orgány jsou ve velmi špatném stavu. Proč vyjímal vnitřní orgány? Aby se pomstil komunitě, která ho odvrhla a které se daří o tolik lépe než jemu samotnému. Stal se vyvrhelem. Od členů jeho komunity se mu dostává jen pohrdavých pohledů. To vše za krádež a hřích. Jehož následky nosí viditelně jeho vlastní dítě, když ho druhý Josef Hájem Lévy, poznal na ulici, zděsil se. Musí mít velmi špatnou pověst jako zloděj a člověk, který byl v ústavu pro choromyslné. Proto se rozhodl pomstit, zbaběle a strašlivě. Nůž židovského řezníka, který produkuje košer maso, musí být neposkvrněný. On jim řezal dělohu nemocné prostitutky. Ledvinu Edulesové vydával za telecí ledvinu a kdo ví, zda srdce jeho poslední oběti neleží právě v tuto chvíli na stole některé nic netušící židovské rodiny. Opovrhujete mnou, protože jsem nakažený a protože jsem zhřešil? Budete hřešit víc než já a budete jíst maso, které není košer. Je nečisté a nakažené krví špinavé prostitutky a co víc, budete jíst části jejího těla. Odplata zbabělého a šíleného muže. Proč zohyzdil tváře dvou posledních obětí? Opět pomsta. Oko za oko, zub za zub.
Právě jsem tě zabil, jsi mi vydána na milost i nemilost. Tohle jsi udělala mému dítěti, budeš trpět právě tak. U prvních tří vražd, které se odehrály několik týdnů před posledními dvěma, nebyly pravděpodobně symptomy nemoci na tváři dítěte tolik patrné a proto tyto sakrafifakce nevykonával. Tam je nějaký divný překlad, ne? Ostatně nikdy neměl času na zbyt. Chtěl se hlavně pomstit jak na prostitutky, která už byla mrtvá, tak na židovské komunitě, což vyžadovalo odejmutí orgánů. Náš muž se od vraha zmítaného touhou po pomstě vyvíjel. Postupně objevoval další možnosti, které mu jeho oběti nabízely. Proč zahodil v Gulston Street kus zástěry a napsal na zeď antisemitistický vzkaz? I zde se jedná o zbabělou pomstu. Postupem času si uvědomil, že jeho msta nemůže zasáhnout všechny, kdo mu ublížili. Hlavně pak muže, kteří pracovali v řeznictví, kde kradl a kteří ho udali spravedlnosti. Jediný důvod, aby na tomto místě zanechal inkriminující kus zástěry a aby na něj upozornil nápisem na zdi, je, že lidé, které Lévy viní ze svého zatčení, bydlí právě zde. Řeznictví, kde kradl, se nachází na Gulston Street. Je tedy velmi pravděpodobné, že jeho majitel bydlí nedaleko. Té noci, kdy spáchal dvojnásobnou vraždu, napsal na zeď to falešné obvinění doufaje, že si ho ráno někdo v davu na tržišti všimne a ti nejhorečnější z přihlížejícího začnou dům drancovat nebo dokonce vykonají mstu přímo na jeho obyvatelích. To by mohlo vyvolat další násilnosti mezi Židy a ostatními obyvateli. Nápis byl naštěstí smazán včas. Do této mozaiky zapadá také místo vraždy Liz Strideové. Mužem s balíčkem je určitě Lévy. Proto, aby byl s Liz Strideovou v tu dobu na daném místě, mohli mít jen dva důvody. Buď to právě odcházel ze schůze socialistických Židů, nebo ji tam zavedl, aby ji zavraždil právě na tomto místě a tím vrhl stín podezření na členy židovského klubu. Domnívám se, že Lévy řekl své ženě, že půjde na schůzi a proto měl na sobě svůj sváteční oblek. Místo toho si však našel oběť, kterou zavraždil v těsné blízkosti klubu, kde se tato schůze konala. Proč si jeho žena nebo někdo jiný ničeho nevšimli? Jeho žena se musí starat o hodně dětí a proto má spoustu práce. Její muž přichází a odchází ve dne v noci. Má těžkou špinavou práci a tvrdí, že se vždy snaží pracovat o pár hodin navíc, aby vydělal víc peněz. Pokud se rozhodla, že s ním zůstane přesto, že byl ve vězení a měl mimo manželské styky, tak protože mu věří, že se o rodinu postará. Nechce si tedy stěžovat, když Lévy hodně pracuje a vrací se špinavý. Lévy je řezník, což usnadňuje situaci, když ho na ulici zastaví policista a když musí vysvětlovat stopy krve na svém oblečení. Aby jeho žena věřila, že dlouho pracuje, toulá se po okolí, přičemž pozná trasy pochůzkářů a vyhlédne si temné kouty. Velmi dobře ví, ve kterých místech pracují prostitutky. Navíc pracuje v řeznictví nebo na jatkách. Je pro něj jednoduché podstrčit někde lidskou ledvinu nebo použít nůž namočený v lidské krvi. Mohl by vraždit mnohem víc, ale je zbabělý a tedy opatrný. Aby se přesvědčil, že jeho znečištěné maso má na jeho zákazníky viditelný efekt, musí čekat. Lži, nevěry, pohlavní choroba, vraždy, zohavení a nakonec kanibalismus, kompletní antologie lidské zvrhlosti ve své nejhorší podobě. Ano, to je Jack Rozparovač. Pojďme si pro něj. I do believe we are not alone. I hope these men won't prevent us from passing. Me? No. But you, yes, Watson. Your journey ends here tonight. Pardon? You're sometimes a little hot-headed. And moreover, Mr. Solomonovich has a few things to tell you. I won't be long. You can come in, Mr. Holmes. He's waiting for you inside. Everything was organized according to your instructions. I don't know how that happened. Later. Dr. Watson is awaiting an explanation from you. Thank you.
Hello, Watson. Holmes, have you the slightest idea what you are doing? I think so, Watson. Leaving this bloodthirsty pervert at liberty and hiding his existence from the London police? What folly! Certainly, the police will never find their man, but with so many men deployed, this affair will indirectly have a benevolent effect on the crime in the vicinity. But Holmes, wait! Justice hasn't been served, and we are accomplices to the fact. Justice? But I don't serve justice, Watson. I serve truth. And, incidentally, I serve my country, and I don't think that I have ever served it better than today. Imagine if after months of terror and a murder as abominable as that of Miller's Court, we deliver to the English people a man of the Jewish faith, a journeyman and head of family as the guilty party. A man who forced members of his own people to eat human flesh. All of this contained tension would have exploded in a myriad of anti-Semitic acts which would have thrown Whitechapel into a rage of fire and blood. And this man's family, who are completely innocent and have suffered more than their lot, would have been the first in the line of sight. Should we condemn an entire people to shame and promise them 1,000 wounds because one of their members committed an unmentionable crime? Neither I nor you have the right to do so. Jacob Levy, Jack the Ripper, is now in the hands of his own people. I have complete faith in Mr. Solonovich and the members of his community who, I remind you, courageously helped us. They took great risks and acted with the most salutary discretion. And, oh yes, it is understood that you cannot chronicle this investigation. It would be best to invent a story that takes us far from London during the somber period in pursuit of, let's see, something challenging. A ghostly dog that glows in the night. Don't be ridiculous, Holmes. But what will happen now? The police will endure a serious setback and a real loss of credibility. And this man? Well, a few months after the murders have ceased, the police commission, finding themselves at an impasse, will come up with a story to tell, and everyone will vow that they know the secret identity of the killer without having the right to reveal it. As for Jacob Levy, Jack the Ripper, he will be imprisoned by his own people. He will pace like a lion in its cage until the end of his days, haunted by his crimes and his insatiable vengeance. Until finally the disease which drove him to kill those poor women will finish its work and make him its final victim.